Muzeum hlavního města Prahy představuje unikátní výstavu mapující rozvoj metropole ke konci 19. století. Návštěvníci uvidí zásadní proměny tak, jak je zachytily dobové ilustrace. Ty ilustrace jsou provedeny technikou xylografie, což je velmi podstatné, protože vlastně my jsme se zaměřili na období, kdy ještě nebyla pro ilustrace časopisů rozšířená fotografie, a tyto ilustrace nějakým způsobem dokumentovaly město poměrně aktuálně. Zachycují Prahu v období zásadní výstavby. V tu dobu se v Praze významně staví, vzniká řada budov od významných českých architektů, ale i řada industriálních staveb, nádraží, mostů a podobně. Doba, kterou ilustrace zachycují, tedy 60. až 80. léta, je zároveň obdobím, které zakončuje epochu národního obrození. To znamená, ta myšlenka toho češství a podobné věci, všechny se v těch ilustracích, ale zejména potom teda v těch článcích těchto časopisů velice výrazně projevují. Ale zároveň je tady samozřejmě zachycen i ten běžný život každodenní. A je to taková pěkná výstava, která vlastně navozuje atmosféru těch 60. až 80. let 19. století a návštěvníci vlastně můžou se ponořit do tehdejšího takového toho společenského kvasu. Výstava Zlatá Praha v Muzeu hlavního města Prahy na Florenci potrvá až do konce března.